OK, takže vás vítám u nového dnešního videa, jsou aktulky a přišli nám nový slepičí závodek, takže se na něj jdeme juknout. Měli bychom za to něco i dost dobře, tak asi ne, ale to mě slečno docela pěkně štve. OK, dostanu masku, dobře. Nevypadá vůbec špatně. Jdem na to. Juj. Hustý. Papi? Hezký. A proč to? Pecka. To předtím, než si udělali fakt jako blbě, bych jenom chtěla říct. Proto se mi fakt jako trošku nelíbilo. Jako tam dali u té ohrádky, jak to tam dali, tak to bylo úplně jako docela zákeřný, bych jenom chtěla říct. jinak je ještě nová položka v bonus shopu, vůbec nevím jaká, ale vím, že tam je, ale já bonus shop nemám, takže nevím. Takže tak. Už jsme tady. Papi? Dobrý. Je za 125 a 150 zkušeností pro SC, tady je za 200. Nevím, jak to je teď, protože asi podle mě úplně stejně. To bude asi jako nějaký víc těžký, bych řekl. To je ta slepice po tom. Jsem chtěla říct. Ale... Wow, co se to tady stalo právě teď? Jo, aha. Jo, takhle. Je to neměla tohleto, tak to jo. Tak tady to bude víc náročný, než jsem myslela. Hopy. Šup, skákej. A chytlo nás to. Drahé koni. Klid. Znám, že se jí to dostat. To mi ten kuň neskočí, ne? Skočí. Co to je? Co tady dělal ten vozík? Bože, já jsem se tak jako tady lekla, jak to tam bylo. No, jsem to infarkt. Mhm. Takovýhle ostrý... Oh, tak stůj. Ostrý zatáčky fakt miluju. Já jsem fakt nevěděla, kam mám je tato, jsem to viděla, tu šipku. Ale i tak jsem to nevěděla. Kam teď? Tady. Zase celý oběd. Kam teď? Nahoru.
tak tady se vytočit bylo teda fakt jako něco. Kam teď? Cože, tudy? Co? Tak zařvalo ta. Ne. Hop, skakej. Dobrý. Fuj, tak teď jsem fakt dostala jako infarkt. Ještě tady to zase naspátek, ne. Ty vozejky nesnáším, bože. Tady se nějak vykličku, ne? Tak ne. Tak ne, no. Tak mě nešlo úplně zatáčet, bych řekla. Bobíku, skákej! Se natáhli jak žába. Chytli jsme ho? Ne, dobrý. Dobrý. OK, už jenom to měli. Teda jako vytačit to tam, tak to bylo fakt jako že něco, to bylo tak strašný. To jako mě skoro mrtlo. Takže fakt jako hezký. Jak vyletěl. Dark home. Lizel, za kolik jsou tady teda ty rejsy? Jo, takže normálně 125 a 200 zkušeností. To je prostě tady to. A to je jediný, co přišlo. Takže tak. Já bych se ani jenom nemám ty šátky. Tak já počkám, až se mi načte inventář, že by, tak ještě chvilku. Tak, už se mi načetl konečně. Takže tady máme jeden. Okej, nevypadá vůbec špatně. OK, takovýhle. To vypadá mega dobře. A teď ten modrej. Jo, postavička drží dobře. OK. OK, nevypadá bys taky špatně. Modrej je strašně hezký. Mně se osobně líbí na mě, protože mám celý modrej set, takže to i dobře vypadá. Takže se nechávám modrej. A užijte si středeční aktulky, jsou sice malý. Ale i tak jsou dobrý. Ujdou. Takže tak, takže se vám budu loučit a zatím ahoj.